Nové zámky. Ostrolovská. Příští zastávka Čechova. Čechova. Příští zastávka Poliklinika. Poliklinika. Zastávka Rosenauerova.
Rosenauerova. Zastávka Jana Bechera. Jana Bechera. Příští zastávka Spolková. Spolková. Příští zastávka autobusové nádraží Spolková. Autobusové nádraží Spolková. Příští zastávka u Lišky.
Ulišky. Příští zastávka Městské lázně. Městské lázně. Příští zastávka Zborovská. Zborovská. Příští zastávka nákupní zóna. Nákupní zóna. Příští zastávka technická. Zastávka na znamení. Technická.
Zastávka průmyslová. Zastávka na znamení. Průmyslová. Zborovská pole. Konečná zastávka. Zborovská pole. Konečná zastávka.